Čau, vítejte u dnešního videa, kde si ukážeme, jak na skateboardu správně stát. Takže většinou si myslíte, že se na skateboardu stojí takhle. Ale je to těžké, protože vám to hned podjede. Takže bych vám radil takhle stávne, protože než byste si stoupili na ten skateboard, tak vám to podjede. Ale ani takhle. Nejčastěji, kdybyste si dali nohu dopředu. A to je tak. Vidíte? A nespadnete. Vůbec vám to nepodjede. Tak ještě jednou zopakuju. Jak já jsem na skateboardu, to by mi to nepodjede. Nohu dopředu. Tak čau dalšího videa.